Co? No právě no. Příští zastávka na vyhlídce. Zastávka. Minule jsme stáli 81, 2, 3 vedle sebe. No to musel je pěkný teda, no. To jsem si dělal prdel, no. To je krásná postupnost. No. To se nepovede každý den. Ne, to jsem viděl samoprvně. Tak jako jsem jezdil z 21 a teď jsem se vydeměl jezdím z 1,80 přidělenou. Aha. Jo. Můj první vůz přidělený byl 21 a teď mám 81. A to bylo co, ta 21? To byla 14. Jo. Před 20 rokama, 21 už. To je dá. Žlutý, žlutý, jistý. Jo. A ty už se nejsou jak dlouho? Ty, tak, protože ty už tady nejsou. Tak 10 let. 15. Ten můj, to je jedna razítka vůbec, tam byla jako to moje starší vůz. To tady, co tu nám lidé dělají, to je strašný. Já jsem koukal, ty kamiony jezdí jako kolem toho podniku. Tadyček už dělá bakavě, slyšel o zrcátko. Na vyhlídce. Jo, nastoupil. Já jsem z těch, co bych viděl, tak to zastaví. Dneska už vidíme, jak to má. Zastávka. Zastávka. Před náma. To je nejlepší cyklisti třeba. Jo, jo, jo.
když jedou před váma, že jo, teď vy je předjedete, zajedete do zastávky, oni vás předjedou zase a takhle furt dokola. Několik zastávek třeba.